cesta autobusem byla vražedná. Jo, jsme na Trangu, jeli jsme nějakých 13,5 hodiny z Hojanu. Bylo to občas strašidelný, no, šílený řidiči. Celou noc troubili. Jo, to jsem myslel, že mu vytrhnu klakson. Našli jsme hotel, je to super. A má to takovou specialitku, což je... Z postele můžu koukat na Peťu, jak se sprchuje. Našli jsme restauraci, kterou doporučuje na svém webu Čech ve Vietnamu. Neumí tady ani trošku anglicky, před čím nás ale varoval. Takže jsme to zkusili nějak vyruštit podle jeho poznámek a uvidíme, co dostaneme. Já jsem vyzkoušela Ban Beo Hoi Cha, rýžový placičky s rybou. Ale bylo to dobrý. A já jsem vyzkoušel nudle s hovězím a ty byly dobrý. Takže jsme v nějaké místní restauraci, to pálí. Restaurace, která funguje už desítky let. Jsou tady dva skvělý dezerty podle Čecha ve Vietnamu, který jsme si právě dali. Jeden je papajový salát s hovězím a s krekrem z krevety. Je to výborný. A ještě jsme si dali tofu s kokosovým mlékem. Takže jsme v půlce, přibližně v půlce naší výpravy po Vietnamu. Dnešní den jsme v Natrangu úplně totálně prozevlovali. Je to docela příjemná změna. Po tom cestování den po dní ze severu, takže dneska pasivní odpočinek a sluníčku na pláži. Zrovna se vracíme z večeře, kdy jsme našli restaurace, které doporučuje Čech ve Vietnamu. Doporučujeme tenhle ten blog, pokud se někdo vydáváte do Vietnamu, tak je tam spousta super informací. Tak dneska jsme si v Natrangu půjčili skútry a vyrazili jsme hledat nějakou odlehlejší pláž. Nenašli jsme vůbec nic a tak jsme si tady koupili prachsprostej výlet pro turisty a jedeme na opičí ostrov, který je haněný všema průvodcema. Tak uvidíme, jaký to bude. Nenašli jsme žádnou pláž, vydali jsme se na ostrov Opic. Dali jsme si tady jídlo v jediné restauraci, která tady je. A vůbec to nebylo dobrý a bylo to ještě k tomu drahý. Ale nenecháváme si zkazit náladu a jdeme najít nějakou super pláž, protože jsme na ostrově a pláže tady musí být někde. Musí, uvidíme. Tak, vracíme se z Opičího ostrova. Nebyl to žádný velký zážitek, ale docela jsme si odpočili na pláži. Sjedli jsme pár opic a jedeme domů. Konečně jsme našli zmrzlinu, kterou všichni známe z internetu. Jsme si objednali zmrzlinu čerstvou s čerstvýma příchutěma. Vypadá skvěle. Jdem na ní. Výborná. Moc dobrá. Thank you.
Je 10 ráno, pomalu se balíme a budeme se přesouvat do městečka Dalat.